Takže lidi, vítám vás u dalšího videa, jsem tady s klukama, jdeme se odpálit nějaký petardy, tady je máma a můžeme se vrhnout rovnou na to. Takže lidi, začneme pirát bomb a můžeme se vrhnout rovnou na to. Jdeme na to. Než to prosím tě, asi nezasne. Máme kvalitní knop. Jo, já to zapálím. Blbej knot, lidi. Nehoří, hoši. Blbej knot. Víme, jestli zaslal nebo ne. Blbej knot. Dominik, dej mi, Tak jdeme na noob. Jdeme na novou, lidi. Cobra 2. Cobra 2. Je to teda hodně velká mrda. Vidíme, jaký to udělá kráter. Tady ty už mají to kvalitnější knot. Jdeme se kouknout na kráter, co to udělalo, Cobra 2. Takže lidi, nějakou dírku to udělalo. Hluboký. Takže půjdeme rovnou na další. Cobra byla Takže lidi, kvalitní, takže si dáme ještě Cobra jednu byla Cobru. dobrá, takže si dáme ještě jednu. Jdeme se vrhnout rovnou na to. Jdeme teda zase tady na pole. Nechceme chodit do pole, protože vidíte, nechci mít špinavý boty. Lidi, to už byla pěkně jeba. Spadlo to trošku na mě, ale nevadí. Co bych pro vás neudělal. Tak. A půjdeme rovnou na další. Trošku mi píská v uchu, ale to nevadí. Takže tohle. Takže dáme si Viper jedničku. Ne, zapálím. Dám si teda Viper 1, to se na pole. Prosím. Teda lítat, Viper jsem na petarda. Viper jednička, to byla docela dobrá, lidi. Tak, co si dáme teď? Dal bych si Bulldoga asi. Dáme si Bulldoga. Bulldog. Ne, to hodím. Kolik má gramů? 0,49. Takže Bulldog má 40 gramů. Počkej, ještě oni natáčíte. No tak já hodím jako na to. Víme, kdo má větší gramů. Lidi, kdyby ty záběry byly trošku jakože se kejval, tak se vám omlouvám, protože tady nemám stativ, takže trošku na mobilu video prostě. Slabá. Tohle tak slabé bouklo, no. Ale čekejte lidi, budu vydávat ještě lepší videa. Ne, to hodím. Až budeme někde jinde odpalovat a budu mít část stativ. Takže. Jdeme si dát zase Cobru 2. Už rád, už po třetí Cobru 2. Ta předtím odbouchla dobře, takže snad to bude jeba. Hodil to teda daleko, nevím to na záběru. Tamhle bouchla lidi. Tak, co si dáme teď? Můžeme jenom na další Cobru 2. Dáme si Cobru 2 další. Že se vám tohle video líbí. Pak bych si dal kobereček lidi nakonec, to bude jakože takový speciál. Nakonec prostě kobereček. Tak já mám Silvestr. Mám tady další Cobru 2. A další mrda. Už se docela dalo, no. Máme si další Cobru 2. Zase Cobru 2 lidi. Prostě Prostě moc petard nemáme, no. Bohužel. Když chcete lepší petardy, tak dejte víc odběru. Už jsem viděl tam padla, hezká. Miluju Cobru 2. Ne, to hodím někam. A další Cobra 2. Dej mi. Zase já to Cobra hodím 2. někam. Lidi. Prosím. Počkej. Tady teďka odpaluje. Kurva, zase u něj nevím kam spadla, asi někam tam. Jo, přímo. A jdeme na další. Počkej. Dominik, já zkusím to ve vzduchu jako to bouchlo. Viper jednička. Já poslední. Viper jednička poslední. Pak si dáme kobereček. Má i efekty. Já lovinu modrý. Uvidíme, jakou to má ránu. Nic moc lidi. Hej, ty máš kříže? Takže lidi, Teďka si dáme asi se můžeme vrhnout na kobereček. 200 ran. To bude Teda jeba, silný kobereček.
To je jeden? Nebo... A můžu já zapálit, prosím? Jdeme. Trošku na dobrý místo by to chtělo lidi, takže. Prosím, to mě... Nevím, jestli to budu Já nikdy dělat na trávě, nepálil, nebo na pole. Hej Domek, nedávej to moc daleko, aby to šlo vidět na tom videu. Je to teda ráno jako berče kalasníkov. Koupil z internetu. Teď se připravte lidi, to bude jeba. To určitě nezkoušejte doma. Aram. Takže lidi, tohle bylo dobrý docela. Docela mrdá takovej dům. Docela jeba, no. Jakože. Protože zase je to příroda, že jo. Že lidi, abyste si prostě nemysleli, jo. Už jsem to říkal v minulém videu v shortu, který tady nikde vám když tak vyjede. Já ho vydám, dám ho do popisku videa, to video. A ukazoval jsem to v tom videu, že prostě tady uklízíme bordel. Abyste si prostě nemysleli, že tady děláme bordel, že to všechno to uklidíme lidi, jo. Takže ještě neboucha tady jedno. Je to teda slabá, To je ale slabý. Slabý lidi prostě. No a to byly teda všechny petardy, Dominik. Takže lidi, to byly teda všechny petardy, co jsme tady měli. A vy, jestli chcete další video, tak určitě dejte třeba 20 lajků pro další video. Dejte tady na tom videu třeba 500 zhlédnutí a natočíme další video a koupíme další petardy, lidi. Takže se máte na co těšit. A Kuba X jede teď v akci, lidi. Teď tady budu vydávat prostě různý videa a máte se na co těšit. Prostě tady s klukama prostě. Takže se uvidíme u dalšího videa. Dávejte lajky, odběry, komenty, všechno. Když tak mi napište do komentářů, co bychom třeba mohli zlepšit nebo tak a my se určitě o to postaráme. Takže se uvidíme u dalšího videa. A zatím čus.